Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás zpátky u hry The Infected. Tak a já jsem tady už vlastně třetí den, co hraju, ty vado. Takže vidíte, už se tady trošku něco upravilo tady, ano. Tady vlastně těžím, ten jíl. Vždycky potřebujete 10, ono to těží tu půdu, je potřebujete 10 půdy, abyste udělali ten jíl, co z toho děláte, cihly. Tak a dál jsem tady nedělal nějaký cihly, vidíte, dojel plot. Já nevím, jestli to vidíte úplně, ale tam už mám hotový plot. A co víc, když se podíváte, skoro všechno na skleník a 6 zbývajících skel mám u sebe. Tyrydy, skleník gotový. To jsem chtěl udělat před zimou, aby mi nepochcípalo zahrádka. No jak to funguje? Ježiš, tam má nějaký strejda, to mám jako prostě rovně, třeba je to v pohodě, jo. Pravděpodobně všechny ty zahrádky. Dobře, strejdo, hej. Jsi tady. Nevím, si tě trefím. Ne. Já jsem nechával otevřený ty vrata, oni mi tam vždycky šáhnou tebe. Oni mi tam nerošáhnou, dobře. Oni mi vždycky běželi podle toho plotu k těm otevřeným vratům, takže teď už je zavírám. No tam stejně mám díru, takže... Cajk. Kaž se na pěknýho, jeden u vás, super. Tak. Takže tohle se tady změnilo. No tady na to... A nemám ještě úplně věcičky všechny. To je vlastně to největší, co jsem chtěl ukázat, ten skleník. Prakticky, pak jsem tady, už jsem teda byl pro ten kobalt, hliník, to tady vyrábím jako dívej, kobalt tu máme, pojďme se na tu elektriku teď. A to tady jenom teďkom teda vyměním, ještě jsem, vlastně ještě dělal sklo, no tak aspoň budeme mít do oken. Tak, máme tam třeba měď, tavit, tak, super. Super, super. Tak, a tak dám ty, trošku jsem to tady přetřídil, protože a jo, tady mám jakoby zdraví, dejme tomu. No, poslední dobou docela dostávám naložení od zombíku, vidíte, jak mi myslí bandage. Tak, všu tady můžeme nechat. A dodělal jsem tady ty skřínky převážně, tady jsem si udělal na uhlí, protože jsem chtěl kamínka na zimu za chvilku. Bude zima, tak teď mi tady není. A koukám, že vás ještě na to nemám. Čekaj, tak já jdu nazdar, kámo. Ty se hodíš na šípy. A péra teda, tak nadělám teda ty cihly, no tím jich moc není. Tak já to tady zkusím sklidit všechno, on to jako přestěhovat tam, jo. Já myslím, minule jsem to jednou, jak jsem zkoušel jednou přesouvat, i s tím, tak mi to zmizelo. Já si to všechno poberu, ty vado. Jak vidíte, zdraví, maximální stamina, všechno roste. Už to asi ke mně ani nedostanu, co? No. Brambory ještě nejsou, jsem se na předchý sklízel, dobře, ty přesunem až potom, takže jenkem pohyb, jo, dobře. Akorát tady budu mít teda, no tak ta voda není tak daleko. Tady mi asi ta nebude pršet, ne, nebo... Nebude to fungovat, když bude pršet, jak to na dá teda. Tak jo, třeba. Dobře. No a jak mimochodem už teda dneska večer do sebe Blood Moon, což bude vlastně už skoro za chvíli, takže já to tady se přestěhu, ještě až něco dělat trošku a pojďme se podívat na tu hordu. No, chybí nám 2 hodiny do hordy, mimochodem vidíte, už je říjen, pád zim, pěkně nám tady prší, takže já jsem se rozhodl, že se trošku převlíknu. Teď nevím, mám ten kabát asi, možná ne, určitě pak, když zase jde dovnitř, tak mám je vedro zase, tak asi jsme aspoň ty kaťata. Můžu tak... Počkej, to jsou ty, co mám, ne? Nebo ne? Outdoorové. Jo, oni vypadají stejně, počkej, můžu jenom takhle přehodit. A... Ne, vypadá to, ajaj. Mám problém. Tak, jo, konečně něco, jo, oni mají jinou barvu, už to vidím, zimní. Tak, teplota těla stoupá, vidíte, no, to triko. Bych asi možná si měl vyrobit ještě nějaký, co nechladí pro začátek, ale to už asi teď nevím, jestli stihnu. Kaž, když to sundám. Tohle uklidím sem teda. Já žádný zombík mi nepřinesl plechovku. Jen potřebuji jednu plechovku s olejem, abych mohl dělat tu, no. Abych mohl dělat plast a boxy udělat tady ten věšák, ale žádný zombík mi to nepřinesl, co jsem tady zabíjel. Tak, a jak si dělat třeba takový... triko normál třeba s... skladícím.
Látky tři, jo. Jak je tady jenom ta bunda potom, a to je mi zatím zbytečný, dobře, já zkusím. Já to tričko. Raz, dva, tři látky, trošku jsem tady přeházal, že se ty se nevejdu. Tak, tričko, ok, tak to mám na sobě, jo. Tohle to si odložím, nevím, tady mám, to je skoro plný uhlí, nevím, jestli to vejde úplně sem, no zatím jo. Tak co cihly, už jsou sušený, další várka, dobře, zítra. Zítra, až bude den, tak se vrhneme na tu elektriku a tak dále. Tak jinak se dělo, já vyrobil jsem si další hliníkovou flašku, protože zalejvání, že jo, a tak, abych furt nemusel běhat, tak už mám dvě velký. Ježiš, tady stojí zombík? Nebo se mi to zdá? Dobrý den. Ještě ne, jdete, ne, jdete brzo, šéfe. Ty vás, ne. Super, rozhodil, teď to moje vyprávění tady, tyhle chlapé jeden bítej. Kde se tady vzal? Bandage, super. Tak, jak jsem na tom teď, teplotu tělo vlastně se mě podíval 26, no dobrý akorát. Tyhle to mě překvapil teda za těma dveřma. Šíp si vezmem, tak. A mám tady připravený look další, abych si možná mohl vybavit trošku líp. Čekaj, čekaj, čekaj. A tady mám ten krumpáč, že teď ty jak to frčí, že jo, možná jste si všiml, že mám třetí fočku, aby to trošku jelo rychlejší, železo a všechno. Písek, takže ty kamení mizí fofrem. Tak já tady ještě asi jednou stihnem vyměnit. Tak, tohle tam hodíme. Ne. Tohle tam hodíme. Tak, další železo do foroty, tak. A no ještě, co dál se tady změnilo, jo, už jsem teda tady udělal další sklo, tady jsem všude připravil další, abych tam mohl jenom házet prostě klacky a tak, když tady pozbírám. Už se mi tady to furt nechce dorůst. No, brambory konečně, bych je mohl přestěhovat, tak. Kaž, vezmem. Kolik máme hodin, nevím. Jo, počkej, já mám světlo. Já, světlo. Ne, to jsem nechtěl. Krásnou, super. Tak, tak. Tak, tady dáme. Třeba tak, to se sem ještě vejde. Tam to asi dám někam na stranu potom, protože mám přímo v cestě. Takže nic moc. Tak tady to nějak rozložím, až to všechno bude pěkně stát. Když tam se jaké nenáru, co? Když to jako otočím. Bych mohl, ne? Co? Co? Mohl bych? Nemohl, jo, on se to fakt nevejde. Nejde, to viděl, teď jsem to viděl. Na tohle místo. Proč nedozadějíš? No dobře, dáme to, nebudeme to řešit. Tak to otevřeme, dáme semenko. Šup, další semenko, brmbrví. Během to zalejt. No asi bylo fajn teda si udělat tady tu vanu s vodou. Nemusím fakt běhat. Tak. Ježiš, koukám všechno zeleninu u sebe. Já se chtěl to dělat plechovky, ale nestíhám, prostě nestíhám. Je to fofr. Když vám chci něco předvíst, jako bych se třeba dva dny flákat, jen tak nic nedělat, že jo, jen takovou pohůdku, ale chci, ať to frčí trošku, tak co se dělali? Kaž. No to, tyjo, on to asi nezalejvá, jo. Když prší, no tak to je docela nevýhoda, ale koukám, to musí furt zalejvat. A nebo teda samozřejmě šla by ta pumpa, ale teda, která by vám to sama zalejvala. Jeli do svého vodojem, no ten vodojem, no a to se musíme najít. Takže ty já to fakt musím jako zalívat, jo, je, tak to je docela nevýhoda. Až to všechno vyzbírám. Tady ještě olej, koukám, máme. Tady asi ne, to jsem nechal, že měděných mám ty momentálně dost a dost. Tak, tak, kolik máme hodin? Jo, ježišmarja, akorát. Akorát se na to vrhnem. A vysypu to všechno, ten bordel, teď pozbírám, co jsme vyhráli, tohle dáme. Děláme z toho jíl, tak. Skládám tady zatím, tak, tak, super, no tak jsem připraven, můžu na to, 6 zombíru, OK. OK, kde pak jsou? Se vezmu teda luk do ruky, doufám se mi, no dobrý, je celkem novej. Čekaj, pojďte zase tam odsaď, jako vždycky, většinou, nebo? Ne, kde to tam je tudy, super. Ne. Když se nepatřil k ním, zbyl nějaký tady jenom strejda, co šel okolo, to je super. Koukám, že mi furt zbývá 6.
Tak kde jste? Seberu ten šíp, než mě někdo zabije. Tamhle. Nemlaďte mi hlavně do... My jsme tci. Nechte ten... Ty vole. Nech ten barák. Co ti udělal? Uhni, tam to než mě... Ty vole, ty seš... Jo, to je ten plížel, který je, ty vole. Odolnej jak sviň. Umři. Ty vole, ne, jo, neumřeš. Ty vole, kam běží? To je divný tohle, to strašně. Proč prostě, ty vole, nejdou po mně? Umři. Ty vole, parchanti, nechte to. Dobře. Aha, ty koky, tak... No, dobrý. Hej, ty vole, a to se nedá, jako když nemá ti do... Ty vole, tím celý rozsekaj. Ty vole, tak umři už, ty vole. Dobrý, jo. Tam jeden mrtvej. Další mrtvej, ještě někdo. Tady jeden visí, tvé něco slyšel, to nějaký mlácení, ten tady. Dáme ten se na bod. Jsi to ty nebo ne, co tady vyhlučí. Jeden, dáme druhý, ještě jeden bývá. Tam o tom, nech to, to pitl mi zrovna jde. Ty vole, to si děláte sr... ne, to se mi vůbec nelíbí, ale jako tohle z toho. Vůbec nejdou po mně. No, super. Ty vado, no chci, teda to cihel do betonu, ale nestíhám. Ach jo, tak tohle mi moc nevyšlo. A jak si vás tady pozbírám, šípy jsou v ryci všechny, koukám. Ještě žádný nenajdu nikdy. Další zombír, ale jsou nějaký šípy. Tak. Super, no. Super. Jako autor je docela takový, že opravdu přidává věcičky, co ty tam do toho chtějí lidi, nebo jako co jim chybí a tak, tak naslouchá komunitě to, jo. Možná bych mu měl napsat. Tady to mě docela fakt štve. Ach jo. Tak se mám co opravovat, spravovat. Kaž tohle. Jo, moc taky nic nevejde, ty vado. Kaž něco sníme teda. Se doplníme trošku po té smrti. No jo, oni mě se zabili, to mám všechno dole, ty vado, pravda. Kaž tohle přenesem a jdeme spát. Mám to třeba sem zatím. Tak. Sedíme tam to semínko. Hele, dostal jsem plechovku. Ej! Super, bude věšák. Tak, ale to až ráno. Což je právě teď. Kaš, no, ještě necháme rozsvíceno. Dobře, tak já tady mám spousta plechovek. Kaš, no, ještě spousta času. Tak si dáme jednu. Tak, paráda, hele, výdrž vyskočila. Nemám maso. Nemám maso, ať to není problém, ulovíme. Spíchnu nějakou plechovku z toho, co mám u sebe. Tady se mi něco kazí, a což není problém, já to schválně spoustu věcí nechám kazit, protože prostě to už mám docela dost, toho jídla. Ne? Nemám to dobře? Opravdu ne? Okurka, kukuřice, brambora. Jo, aha, něco dával navíc. Kurka, kukuřice, já jsem dával tu cibuli navíc. A plechovka. Tak, ovocnej. Nevím, jestli spíchnu, nemám ten melon. Dobře. Počkej, já nemám. Jo, mám, nemám. Kurka, kukuřice, brambora. Tak, jsme něco zavařili zase. Si to tady schovám, no bohužel. Tak nějak se snažím udržovat. To přehled celý starší, ale to je co vydrží tak dlouho, že to pás tolik nemusím asi řešit, tak. OK, dobře, sníme. Brambory sníme, tak, no, akorát to maso. Ah, krása, tak, co dneska teda podniknem? No, tady furtčky mi teda dojíždějí, to se nějak pěš neřešil, co děláme. Jo, tu plechovku, jdeme na to, uděláme věšák jako první. Počkej, tohle můžeme odhodit. Tohle tady můžeme odhodit. Tady máme nějaký zdraví, dejme tomu taky. Tak, ještě jenom si vzpomenout. Plast, je tady. Kanistr a 5 kůr, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, vidíte, tady nechám kazit to jídlo, často se dělá právě ten biofuel, biopalivo tady do těch věží těžných, takže
prostě tady nechám kazit, aby tohle tady můžu asi nechat zase. Každý z toho můžeme teda udělat tři, raz, dva, tři, tak. A počkej, plechovku nemám, plechovku, měla tady dvě, jo. Paráda. Takže když tam dám tohle a tohle. Tyva, to je zase vylepšený pong, do pytle, to je na všechno vylepšený pong teď, já už ten nemám, potřebuji ho najít, ne. A takovou radost mi to zkazilo, počkej. Hrubý věšák, tyva, já se ho neočkám. Tak, super, mám dvě paliva. No já teď asi zaběhnu pro kobalt, nebo ne, uděláme tu elektriku nejdřív vlastně. Děláme tu elektriku, počkej, třeba jsme dvě kobaltový rudy nějaký, čkej. Tak já si vezmu všechny kobalty k sobě. Takže potřebujeme tohle, jo. Kobaltový ingot, cajk, rozvaděč. Vácí panel, no tam to taky můžu narvat. A já nevím, jestli to dělám dobře, čekej, tady to mám hlavně obráceně, koukám teď. Jsem zjistil, čekej, jak to patří dělat takhle, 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 jo. Čekej, kávám sem vedle, když tak. Zatím, tak. Připojeno. Vypínač připojen. Já myslím, že, čekaj, já teď když vezmu, teď nevím, upgradeovací kladivo, čekaj, něco třeba odhodit, třeba tady tam štěpne z koronové, jak se tady schováme, myslím, že teda přesto, tady to kladivo, když vezmem, si se teda nemýlím a, jo, natáhnout drát, a teď nevím, jestli, čekaj, já nemyslím teda automaticky úplně, ne, sem asi nemusím. To až potom z toho rozvaděče teda tam, do čeho to potřebuju, jo, tu elektriku. A tady potom vidíme, cokoliv, co žere, jo. Dobře, no, dobrý, krása. Čekaj, tak já tady něco upgradenu, rovnou už na to kladivo v ruce teda. Zase trošku baráku. Ježiš, já se nehnu do pytle. Dobře, tak vezmeme tohle, když už jdu okolo, ať se trošku hnu, tak. Tady ten růžek, ať máme aspoň jednu místnost, jak nějak vypadá, tak, sice ještě teda nejsou okna, nejsou stropy, tak tohle asi ty vnitřní necháme dřevěný teda, nebo já nevím, taky vnitřní dřevěná, nejde upgradenout jasně. Mám ještě nějakou cihlu, ještě jo, tak dobře, tak to ještě vezmem, co půjde. Tady, tady, už asi nemám co, 8, to nevím, tady je 10, 10, třeba tady to skoro rozsekali. Bude už 60 aspoň co, ne, u okna vlastně, oh, dobrý. Jo, tady už mám taky skoro hotový, chybí mi jedna mechanická součást, což je opět ze železa na vylepšeném ponku, takže opět nemůžu vyrábět, ale aby jsme ji nikdy našli. Tak, ok, počkej, tak máme elektriku, jo, říkáte. No, tak teď tady momentálně zase nemám vlastně nic na elektriku, co by mělo běžet. Lednička, železný ingot, můj to chtělo, počkej, já když se podívám baterku, co bych měl, aby když tak se mi to dobíjel, když už nic nepoběží, ať, jo, technologie, jasný, chápu, jestli zase kdo, vždycky nejhorší, než ho najdu, ty vado, mi to tady zatím rozmlátí někde, kde seš, pan Charté, tady, ne, zase tenhle, já ho někdy trefím, ty na první dobrou do hlavy a někdy prostě mě zabije, ty vado, kde seš, No, tyhle. Tyhle. Ne, prostě ne, já ho nezabiju. Ještě než najdu nějaký, no dobrý, pohodě, jen si do mě mláď, to víš, jo. No, díky, kámo. Kde seš? Tady, ano, jen mi nalož ještě jednou, tak krvácím, ne, dobrý, pohodě, super, díky. Tak si pozbírám šípy a jdeme pokračovat činnosti. Tenhle těl kam. Třeba bych už taky dozavřít, no ať já nevím, jestli sem pak polezou nebo ne. Protože mi přijde, že se občas povnou jakoby tady na tom pozemku, takže by to asi úplně nepomohlo. Ty už jsem se rozsekanej, ty vlastně nemám jídlo, ty vado, to se mi snad zdá. Ty to je strašný zombík tohle to. Přinesl jsem něco pěknýho. Kolik máme hodin? 7:30. A já totiž asi jsem se rozhodl, že asi
poběžím do nějaký vesnice, prostě očepit třeba ty technologie, ten stůl aspoň, ty vado a tak dále, takže já to tady vyházím a vyrazím do tamtý nějaký vesnice. Tak, jsem tady. Nacházím se teda v této vesnici. To vypadá dost docela rozlehlém. Uvidím, odkud to vezmem. Ach bože, ta smrt jak vyšitá, jinak děkuju vám samozřejmě za vaše rady a tipy, informace. Co se dozvěděl konečně, jak se dělá, ale plechovka. To si vezmu, že ani zapomenu. Než... jo, ten ocelový ingot, no, na mých popisu, že se dělá z olověný rudy. Nicméně je to teda olověná ruda plus železná ruda, nějak spojíte na kovadlině a pak z toho, no kámen rozhodně nechci, pak se vám z toho udělá ten ocelový ingot, který jenom dostavíte teda ve forčce, no. Takže takhle to teda správně jsem se dozvěděl a další informace vlastně, jak jsem řešil, jak dotáhnu všechny ty věci na opravu toho auta, že jo, to ani neutáhnu, tak je možný i naložit na kárku na mé bedny a je tam s tou kárkou, takže to by mohlo jít, ale vlastně se asi klidně vezmu, to určitě dostanu po hubě. A bedny. Blbý je, že tady ty železný rudy moc nedostáváte, no teď jsem to najednou našel, že vlastně když z těch šutů, že dostáváte rovnou ty úlomky. A olověnou taky doma nemám, to se budu muset potom pro ní stavit v té jeskyni, takže tady nic, jo, jako mi chcete říct, dobře, tak jdeme. Jdeme dál. Což by mělo i tudy? No jo, krásný počasí, se nám zase udělalo, furt máme říjen. Dobře, vezmeme takhle dozadu teď. Dáme. Ne, já jsem myslel, to je začátek. Ty kokej, to jsem už v životě pamatoval, kde už jsem byla, kde ne. žádný vambík zatím, povede, dobře. Oh! Vambík ne, ale medvěd. Ty vaj, on se netrefil přes ty dveře, ty koky. Dobře, no, super. To je prostě nejlepší, že prostě já to vůbec ty zvířata neslyším. Vždycky se najednou za mnou něco objeví. Brambora, dobře, když taky s ním vyženu si trošku vitamínky. Prostě ty najednou začnu koukat, najednou běžím prostě lesem, jenom koukám, že krvácím. Otočím se za mnou medvěd. Je to sranda. Mechanický super. Olovaná táru dále, už mám jeden ocelový ingo, když tak. Dobře. Tady péru. Péra berem. Šíp je furt ztrácím, nebo se spíš ničej, že jak furt jedu s lukem, takže... Takže nic moc, sladká, nechci, jsou si jenom zasvíňovat. Co se dělá jenom z toho, ty jak já odejdu, tam nečíhá ten medvěd. Tady to bylo. Nebo už odešel. No, neodešel. Tak já nevím, no. Takhle to možná mohlo zabít časem. Nejď jo, srdcem hlavu. Tak asi ne, co? Ne. Pojď, meď jo. Hej, tady jsem, zaútoč na mě. No ale otoč seš... Je, to si děláš srandu, já tady nemám čas, ty na tebe... No, díky. Já myslím, jak mám za to... Ty vole, tak srdcem tu prdel nebo něco. Počkej, dobře. Jako nehodláš umřít, evidentně, jo. Tak... No, sláva. No, to jsem přesně potřeboval ještě do toho. Ne, ten... Ty vole, on mě zmátí... Ne... Ty vole, jak... Ty vole! Jak jí může jakhle zlikvidovat přes ty dveře? Dobrý, no, tak... Tam jsem koukám běžel úplně zbytečně, protože tady asi umřu, koukám, kolik mám, 17. Tady byl nějaký východ jiný, ne, ještě nikde nebyl. Tady zrovna ne, jo, tady. Ne! On je tady! Jsi ještě zničil ten šíp? To je ten oštěp, to chtěl říct. Zrovna. To byl vlastně ten pochroumanej. Výborně, daří se ti alby tady rozhodně, takže tady nic, tak jsem udělal tamhle. Než prostě umřu, tak tady budu šmejdit, no. Ach jo.
Ach jo. Tyhle, to ten barák, jsem zrovna už byl, ne? Mi přijde, no samozřejmě. Já tady pobíhám mezi dvěma barákama, hergot. No jo, tady otevří, no. Už jste udělal někde domeček, tyhle, strávil tady noc, nebo já nevím, tyhle, co se dá stihnout prýt. Tam, když tady umřu, že jo? Tak já bych si mohl udělat ohniště, tyhle, to je obří, to je obří. Ohniště a... Jak to tady... Přežít, no, ale nevím. Plně. Dejte mi návod, ať jdu. Oba dva návody, ať jdu. Jelde. Trošku, aspoň maličko. Tak. Jako maso. Mám, nevím. Ohniště si mám dělat, ty vado. Strašná zdržovačka, pro vás nechci. Co jsme teda zkazili náladu docela tady. Jak nějaké zabíjel ty ze spoda z verandy, to jako... chápu, hra ještě není úplně hotová, že jo, bude se upravovat a tak dále, ale na tohle bych zapracoval možná. Dobře, takže tady asi evidentně nic zase. Ale ke vládě jsem ještě nebyl. Asi. Dobře, jdeme. Tady jsem taky... Ty fadeo, tak... Uha, v těch barákách už vůbec nevyznám plás. Super, tak teď už konečně mám na ten věšák, opravdu. Tak jdeme třeba tamhle. Tady to určitě bude jako opuštěný baráček zádu. Tady to určitě bude. Ups. Železná ruda peru rozhodně. Akram nepotřebuju. Tuk nepotřebuju. No, samý nepotřební věci. Jo, plechovku beru rozhodně. S ulíčky. Počkej, tady zase není žádný patro, evidentně. Ne. Počkej, no tak teď už absolutně netuším. Počkej, teď to by mělo být, jakoby dejme tomu poslední barák takhle, jo. Jestli dobře vidím, takže teď když půjdu směrem prostě na východ zhruba, tak bych to měl postupně na to klacku, no dobře, když o tom mluvíš, jídlo, malý kámen dřevo na zátop, no, no nevím, dobře, prdím, já to tady nebudu dělat, jestli ty 10 kamenů, mohl bych se rozkutat, ale nemám kutátko na ně. Ne. Ne. Musí na mě. Ty vole, ježi. No jo, konečná kačerov si myslím. Tak, jsme doma, aspoň se vysypem. Děláme věšák aspoň. Tak, krása, co dál máme u sebe, kůži, kevlar a tak dále. Kolik je hodin? No tady vyházím a zkusím se tam znovu vydat. Tak a jsem tady. Přišel jsem teda z druhé strany zhruba. Tak uvidíme, tak to jsem odsaď. Nazdar. Nazdar. Mlátku nechci. Tohle beru a jedem. A jedem bomby mechanický. Aspoň jsem prázdný. Aspoň to víc poberu. No, hřebíky dělat můžu, a ty to nic to moc nezaberu toho místa. A cibuli necu. Ano, nechci. Všechno. Zdá se, já. Dobře. Tak mrknem tamhle. Tady to nikdo nikdy nikde není a najednou tyhle medvěd, pět zombíků, ty vado. Je to boj. Tak chápu, že to nemůže být zadarmo, že jo, technologii vybojovat, ale... Čas mě to překvapí. Prázdná plechovka, plná plechovka, výborně. Kousky nechci. Nič mám, látka, nic. Dobře, jdeme nahoru. Nikudy, tady. Železo, tak bramborový krém furt nevím. Co s tím?
Tak ho tady nechám. Dobře, prohle jsem to všechno teda. Já už se nevím, asi jo. Tady jsem byl. Tady jsem byl, dobře, jdeme ven. Bych si nějak mohl označovat. Počkej, já jsem přišel. Aha, ty jo, těch baráků je tady milion. Se nemůžu držet nějakým směrem. Přece. Přece, kouknem sem. Jo, tady ne, dobře, tady už jsem byl. No, výborně. Počkej, já budu nechat otvíraný, když tak dlouhou stranu pro jistotu. Bych se v tom trošku vyznal. Čekaj, jak jsem tady mohl být, tak dáme dozadu, no. Tady ani noha. Tam se něco zahlít, na té židle. Dobře, nakoukneme sem teda teď. Tak. Tady něco interesantního. Plást. Jíl potřebuju. V tomhle množství látku nechci, tohle množství. To je všechno. Dobře. Dobře. Ale jen. Může to být i v těch vojenských těch. Asi jo, co by nemohlo, že jo, tak to vezmem taky, no. Hold. No tady nevím, jestli to má být jako vojenský zrovna, možná to nějaký JZD tady vždycky v té vesnici, ale... Bývalo to jako vojenská budova vždycky tady. Káš. Kouknem tam. Tak, kábel šperu. Mechanický, nechci, něco není. Návod tu nikde nevidím. Kámen nechci. Dobře, čekaj, takže teď tamhle, jo. Teď k támhle. Čekaj, no, ty vole. Půj, tady bylo. Lek jsem se. Ne, že ne. Ale nějakýho strejdu. Jsem nějak likvidat, když už je uvidím ty hned, ať ty vole. Jsem nějak... No. Nedaj do kupy, no, jako před... Dobře. Vyrobil jsem si teda další oštěp. Ale nechci, nechci. Co tady? Plast beru. Nic, jedno péru, beru, třikrát péru, dobře. Ukažuj mi šíp, kámo, dej mi, co máš u sebe. Elektrický. Kurá, nic. To nikdo není ten návod? Kost. Kost. Nic na gauči, brambora, super, tak nic. Takže já teď potřebuji jít kterým směrem. No, no to, no, tamhle další. No, je to asi jedno. Ne, on se zastaví, to je parchant. To je panchard. Dobře, tak vezmeme tyhle teď baráčky. Ale v tom, ty už netuším absolutně, jestli jsem byl nebo ne. Jo. Takže něco ve skříni. Nevypadá to. Dobře. A ty dveře budu nechal otevřený teda. Tak tady jsem byl. Nebyl? Jo, palivo bych vzal, to jsem spíš přehlíd, protože ty páš, že tady opravdu nic není. Nebo jo, já nevím. Co nechci všechno projít za dvakrát. Máme. No, jednu si šel cihlu asi nebudu brát. Možná jich tady jde víc, ale. Navod, navod, nic, dobře. Jdeme dolů. Čekaj, že jsem byl, jo. Nevím. Vím, jako jsem tady byl a půlku jsem tady to nechal, teda. Dobře. Něco pěkného na stolku, co se hodilo, plechovka, béru. Má se sice dá vyrábět z toho, no. Ne, zrovna jsem se chtěl najíst. Ježišmarja, zase tenhle, ne. Já jsem na něj vymyslel novou taktiku, ale... Čekám, se zvedná, rychle k němu přiběhnout a podnout! Trefit se, pokud možno. Dělej, tak pojď, pojď, pojď.
No, ale trefit se. Ty fajn, co mi bohne. Ne, nechci být dobrou. Nezdrhej přijel. Jeden. To byl ještě jeden, ne? Teď tady byl a viděl. Ty, jo, tam stojí. Ne, co tam skočí. Dobrý, vyšlo. Dělej, dělej. Zvedni se, teď. No. Ne, nešej na mě. Do hlavy tref. Ne, už je to zase v pikli. Já věřím, že jsou takové házet, tyhle, tak to je i šance otrefit. Nějakej. Je to hoňka. Dobře, tak teď se snad, teď mám snad klidu se trošku najíst, ne? Takže si dáme, dáme si maso teda, dáme si tu dýně, se trošku napijem, tak. Ještě jednu třeba, super. Šíps, já nevím, jsem kolik mám, 21. 21, to moc není, věru. Nevadí, tak jedem dál. Takže tady jsem teda, dejme tomu, byl, jo, se. Dejme tomu. Co tady? Tady jsem asi nebyl. Dobře, já ty cihly budu brát, já mám místa furt ještě dost. Tady jsem nebyl, dobře, vypadá to. Aha, tady to pio rybí tuk, ty mám, čemu to je dost dobrý, já víc, ty věc se dá stekovat, zabíjá to místo, ty vero. Po jednom. Olovo jistě. Kde to má zadní východ, teď se ho nechám otevřený. Tady. Ale prostě budu takhle pobíhat, dáme další strejda. Zkusím ho odstranit na dálku, ale nevím. Já, dobrý. Vrátíš mi šíp? Nevrátíš, díky kámo. Dobře, jdeme sem. Když jsem byl podle toho já se točím v kruhu, ty vado, to ne. To ne. Počkej, ty vado. Jak se ta vesnice vede? Nikdo za mnou? Doufám. Ho beru. Dejde mi ten návod, už. Aspoň. Že opravdu ty najdu poslední dvou barákách, ty, který navíc ani nevím, který jsou, no další rybí tuk, který ani nevím, který jsou poslední, tady jsme u toho. A nic, nic, všechno, jo, nahoru to nevede zase nikam. Dobře. No, já si vůbec nevím, ty, kam jsem se otočil. Páky velký, tenhle barák, byl jsem tady. Byl. Zcela evidentně nebyl. Přehlíd. Nevím. Jak to jistá, nevidím extra, dobře. Není návod, není. Jdeme teda nahoru rychle. No vod, prosím. Začínám být silně nervózní už. Tady v té vesnici není. Kevlar. Dobrý. Elektrika. Dobrý, jdeme dolů. Tady zase nic. Zmazení východ. Jiný nějaký, má to tady. Tamhle. Kde už jsme byli. Ježíme tamhle. Kde už jsme byli, jenom o tom nevím. Žízničku, panáček, jo. No, byli samozřejmě. Dobře, napijem, není probléma. Tak, já si to maso, tak, dobře. Oh. Slyším vlka. Ah. Uj, teď jsem aspoň zaslech. Většinou se rozvíjám, že ještě jafne. Kde seš? Tady.
Ne, doufám, to se nebudou ty poskakující blbci. Nejsou. Nech mě. Tady to nikde není prostě, už to je prázdno. Zcela evidentně. Tak tady tuple mi nazadněné. Dobře. Další barák, prosím. Byli, nebyli. Biopalivo. No, vypadá to, že nezbyla látka. Ne, to je sklo, no, tak to nechci. Jedno, zase. To se taky nestekuje, zabíjá strašně místa. Všechno cílu mám. Voda. Ty vodu. Tady ty návody nejsou nikde. Takže tyhle, to není něco, co se přehlížím tady, tyhle, v těch... Ne, není prostě. Lekárnička, no, tak aspoň, že tak. A mě, že mám doma asi tři, ale jsem si můžu jít sebou, že jo, na nic. Dobře, jdeme. Kaž, tady jsou otevřený, takže já potřebuju vyjít tudy. Dobře. Tak, teď absolutně už zase nevím. Kam mám jít, co mám dělat? Teď vypadá s tím barákem. Byli, dobře. My jsme začínali, zároveň bych si řekl. Jopá, to no, šel jsem z té strany jakoby, no, ale to se nedá udržovat směr, tyhle tady jsme byli. A nic nevidím. Nebo byl jsem na tom zádu. Měl bych, si myslím. Když jsem začínal ne, tímhle směrem někde. Kaž. Kdyby tuk na ně brát nebudu, to fakt zabírám místo už. Kevlar, plechovka, další lékárna. Nic. Nějaký výstup nahoru. Není prostě, opravdu, já tu není v té vesnici. Proč jsem šel do té druhé, ještě co mi zbývá. No, tady sláva, vylepšený pong, no ty koky. To, co jsem nejvíc potřeboval, asi si myslím. Momentálně, já tady potřebuji všechny, ale... rybí tuk nebudu brát. Nevím, čemu to je dobrý. Zabíjá to strašně místa. Dobře, no tak máme... jeden úspěch, já už nic nepoberu. Sníme. No, to je přesně, co jsem říkal, dobře, tak jednu použijem. Dobře, tohle vyhodíme. Nechci ty dvě cihly, zatím vyhodíme, trčí ubrát ty rudy, ty železní, když najdu. To člověku bodne víc. Ok, tak jdeme. Počká, jsem nahoře, že jo? Jo, tak musím dolů. A někudy ven, třeba tudy. Těle, kolik je hodin, ty vejo? Jaj, už je půl devátý, oh, bože. To bude cesta domů, prosím, ještě jeden návod, jo, nechci se odcházet. Tam jsou ty vejo, těla měla být. Dobře, tu už mám prošmejděný. Tenhle malej, tady jsem byl, si myslím, v tom malým. No, jistě. Bombík. Ne. Přesně skrčí, když vystřelím, tyhle, ten neuvěřitelný. Jak to vždycky vyčíhají. Ty kluci, vy jste šikovný, jako by vás tak fakt někdo naprogramoval. Dobře, melon, když bude zima, teda zima, šízeň. Zima asi za chvilku bude. Byli jsme tady. Dobře, já už asi možná i rozsvítím. Tohle jako jo, vybral, drbí tuk ne. Tyhle to už musí někde bejt tady, ať už jsem tam tady prolez asi milion baráků. Tady jsem celé hodně nebyl. Prosím, ať je to tady. Poslední barák, snad ne. Poslední tady. Jo, šrouby, jo, dobře beru. Lékárnička, dobře beru. Voda.
Nepotřebuji nějak nutně. Není tady. Blbý. Blbý. Jdeme tudy zase teda. Netuším, netuším vůbec kam teď. Ty jsme byli si myslím rozhodně u té, jsem se tak nějak pohyboval kolem těch. Ty ve, to je všechno už otevřený, já už jsem se bejt, ty ve, všechno otevřený. Tady v tom malém jsem byl, nebo malém. Otravuj. Já tebe čas. Ty ve, a tím tempem, kolik mám šípů? 16, no. No! Byl za chvíli bez šípů. Jsem chtěl říct. Tak bohužel nakonec mě zabila liška, no ale já už jsem z té neměl energii, já tady prostě celou dobu pobíhám a ten nikde není. Už jsem prolez typu všechny baráky, není tady prostě ten návod nikde. Takže jsem zase mrtvej, dobrý, ale přinesl jsem si nějaký věcičky, tak super. Tak já jdu spát, ať si odpočínem trošku. Tak, super. No, tak se máme co k snídani, dobrý, ukaž. Tak, vyženeme. Vydržme, to je platný šípy, jsem tam všechny nechal. Maso, no abych otřel ideálně rybu, abych si udělal ten dobrý mix, ale to asi teď neulovím, dobře, já se usuším. Tak, super. Lesníme, tohle sníme, tak, no, takže, máme sice návod na vylepšený pong, ale ten, já nevím, já jsem 10x tak oběh celý ty, ne, tady, a prostě za mnou není, a všechny baráky otevřený, tak nevím, no, nevím, co se to má myslet. Třikrát jsem tyhle, kolikrát umřel tady dneska během toho, no nic, jak já vám děkuju za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil, pokud ano, dejte like, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijdete o to, jestli teda někdy ten návod najdu, nebo ne. Ale mám aspoň vylepšený pong, jak už se můžu dělat ty mechanické, elektrické součástky a tak, co vám vůbec vlastně chybí. Počkej, to zjistím tady. Solární baterie. Jo, zrovna baterky, svítidla to úplně nehoří a ten vodojem. Ten vodojem, to bude to zalévání na prd. No nic, tak jo, díky moc za sledování a mějte se fajn. Zdraví vás, Albi, ahoj.